Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Šárka Vaňková a Petr Vondráček. My jsme tady dneska přešli do večera šťastný dvojic v podstatě. Chceme konkurovat sama doma tomu pořadu. Skvělý. No. Takže je to taková partnerská poradna dneska, jo? Takže ne, se já jsem tady udělal krátkou terapii tamhle pro Martina, protože jsem to považoval za dobrý pro jeho vstup do toho partnerského. Tady, Petře, u vás já nemám co by dělat, protože ty jsi zkušený, že jo? A lze být zkušený. No a pokud jde o tvoji partnerku, tam bych si pomohl modlitbou spíš nebo něčím takovým. No, ale vy máte podobný příběh tadyhle s Martinem. Ano. Vy jste se taky znali a až pak jste se jako vlastně domluvili, že jste se do sebe zahleděli nějak. To byly přesně ty hodiny a hodiny na těch zkouškách. To já vůbec tohle nechápu, bo já když jsem viděl takovou holku, tak já prostě už jsem pak nemohl nic čekat a ona taky většinou ne. No, se na sebe vrhli jako zvířata. Rozumím. To je jedna varianta, to je zcela v pořádku. A občas, pak je tahle ta posloupná. Ta posloupná, která, jak jsem vzadu slyšel, údajně podle statistiky má nějakou vyšší trvanlivost. No tak typuje se to. Tak ono to má tu logiku v tom, že se ty lidi líp znají na tom začátku. Jasně. Než do toho vlítnou, takže už vědí, do čeho jdou, nekupujou zajíce v pytli. No, nekupujou vůbec nic asi. Ale vy jste se poznali při zkoušení v divadle na muzikálu, ne? Že jo? Přesně tak. Nebo tak my se známe jak dlouho? 14 let? Řekni to ty sama, já tě nechám. Ne, tak to je ale hodně dlouhý rozjezd. 14 let je hodně dlouhý rozjezd. 14 let se známe. Známe se takřka 20 let. No, dobře. No, v roce 2005 jsme se potkali poprvé, když jsme v Lucerna Music Baru zpívali na jedné akci věnované Frank Sinatrovi. Ano. Frank Sinatra. Ano. Akce taková byla s Felixem Slováčkem, tam jsme každý zpívali nějaký písničky. Takže tam jsme se už znali od té doby, ale nevídali jsme se. Prakticky jsme se potkali poprvé až předtím cirka rokem. A koukal jsem, vy jezdíte s takovým recitálem vlastně písniček Ivety Bartošové, ne? Že jo? Ano, přesně před rokem jsme to začali plánovat. Já už jsem tady tu myšlenku měla v hlavě několik let nazpátek a při jednom vzpomínkovém koncertě na Ivetu Bartošovou, který probíhal v Lucerně, jsem se právě potkala s Freddy Bittner Band a slovo dalo slovo po nějakém čase a on říkal, hele, nechtěla by si s náma hrát. Říkám, Freddy, to není možný, já tady tu myšlenku mám v hlavě už asi třetí rok, ale nikdy nebyly asi ty správný lidi nebo ta správná konstelace. Ale naplánovali jsme to a vlastně loni v říjnu jsme měli premiéru. Program se jmenuje PS Iveta. No a jezdíme s tím a jsme strašně rádi, že ty Ivetiny písničky zase ožívají a fanouškům se jsou, to líbí. Řada jsou hity, které lidi milují. A vy jste teda zvláštní dvojice, protože Petr spí a Presleyho usilovně, že jo? Ano. Konečně bych, já bych se toho hrozně rád zbavit. Můžu z toho zbavit? Jako, no, zbav se toho. Když velice nerad, ale to, já jsem to koupil. Tohle tu LPčko pro tebe, Honzo. To seš hodnej, děkuju moc. Vím, že Elvis ti konvenuje. Ano, ten mi konvenuje. Taky jsme si podobný. No. No. A v tom dnešní době si... No, to je krásný, to děkuju. A Šárka ti přinesla se Ivetu. Aha. Já vím, že ty jsi moderní člověk, ale nevím, gramofon máš doma, že si třeba pustíš ještě desku takhle v klidu? Nebo jenom jedeš Spotify a takový ty... Jenom Spotify. Jenom už internet. Takže gramofon tam přinesu jako ty se mnou mluvíš jako se starým krámem, ale... Já naopak vím, že novým technologiím jsi otevřenej. No, ne otevřenej. Že máš rád. Já jsem vrátnej nových technologií. No, ale přesto ta vinylová deska... Ne, ta vinylová deska má ale jinou kategorii, to je jiná kategorie. No. To je jako vlastně na úrovni starožitnosti, která má tu cenu právě v tom, že ten zvuk je vinylovej. Mm. Ano, no. Ano. Je to z krámu, pardon, ještě, že ti skáču do řeči, je to z krámku, který se na Strossmayerovi náměstí... To mi říkáš, abych to tam šel zaplatit? Ne. Bohužel k mýmu smutku se ruší krám, nebo prodejna, kde měli vinily i kazety ještě. A tam jsem zašel,
kvůli tobě. To seš ale hodně. Tohle... No tam bydlíš kousek. A měli tam i Ivet, ne, tam jsem, býval jsem tam, teď jsem hostivarský. Aha, teď si hostivarský. Taky bychom měli říct, to je na tobě taková zvláštní vlastnost, ale mě milá, ty seš velmi takovej starosvětský. Ty máš rád všecko konzervativně, jak to bylo, že jo? Ano, jsem takovej. A vždycky jsi to měl, ale nemám to je... Rád změny, no, já nevím, nevím. Mám kolikrát pocit, nebo ve většině případů mám pocit, že ty starý ověřený věci byly v lecčems lepší. Ale ty to máš tak přirozeně v sobě, že ty chceš držet si to starý, to, co se ti líbilo. Já nevím, proč mě ten v roce 77, když mi byl rok, proč jsem se zamiloval do Elvise a pouštěl si ho 10x denně. To může být porucha, víš? Nějaká. Tak je to porucha, no. Ale nakonec je docela dobrá, protože v dospělosti už to je logický, ne? Tak to děkuju moc. No, my to Elvise taky oživujeme, jako Šárka oživuje vlastně písničky Ivety Bartošové, tak my zase děláme s tou mojí kapelou. No to je zajímavý, ale vlastně svým způsobem, že oba děláte... Že jsme příživníci takový... Ne, no to ne, ale jste interpretu, což nic proti tomu. A druhá věc je, lidi milují ty písničky, že jo? No. Oni, pokud jim je dáte dobře, tak jsou šťastný. No, to doufejme, že to děláme dobře, no. A spolu nechystáte žádný zpívání? Stalo se to, řekni to. Promiň, a ty jsi línej teďko, nebo o co? Ne, já už jsem tady před asi 12 lety byl, tak ať si to už je. No nic, o čem jsme se to bavili? Zpíváme spolu, u flašky vína doma. To se na mě zakoukala, zapomněla jste, no, o čem mluvíme. Ne, měli jsme společný třeba vánoční koncert, teď nás čeká společný ples, který budeme i moderovat, takže sem tam se najde nějaká akce, kam si nás pozvou takhle společně. No. Jo, tak vy jste taková teďko jako v podstatě frekventovaná dvojice, proto jste i tady, protože všude se píše, že jste spolu. Já bych se sem určitě jinak nedostala. Ještě druhá věc je, jak ten vztah plánujete jako formálně, plánujete to nějak? Ne. Ne? Nebo kdo v tom rozhoduje, nebo? Tak já bych se asi jako každá žena chtěla jednou vdát a někomu jako oficiálně patřit. Ale... Nebojte se, nebojte, on se tak jenom otočil a on usne stejně, takže... Můžu se napít? Ano, tohle je tvoje. Nějak mi vyschlo. Ale tak jako, tady ty věci potřebují čas a myslím si, že... Jo, to chce to minimálně má, měsíc. To slovo má určitě chlap, že jo. No. V dnešní době to nevím. Kdyby si asi nedělal poklopec zrovna v téhle chvíli. Kdybys mohl zbejt tak hodnej. Já jsem si rovnal opasek. Jo. Se chceš dávat, jo? To snad není pravda, ale... Petr Vondráček, gentleman klasik. Vdává to! Ale to je přesně ono, jako já s tím hrozně bojuju, jo, že... Jo? Tak pojďte s tím ven, ať vás taky přeléčíme, no. Můžu se natáhnout? Ne, že opravdu Peťa, on je hrozně jako ryzí, jo. Co na srdci, to na jazyku, na nic si nehraje. Samozřejmě, že tam je taková ta postava toho opravdu gentlemana s tou brilantínou. On tady to všechno jako umí a pak přesně udělá něco takového. A pak přijde takovýhle zemětřesení. Jako, pak přijde zemětřesení. Takový zemědělský zemětřesení. Ale je to milý, je to lidský, protože zase na druhou stranu... Milý, lidský, takhle v divadle bych neřekl, že to je tak jako... Takhle, je to dobrý a není to fajnovka jako žádná. Jak si to uvést na pravou míru, prosím vás pěkně. Koukala mi košile, tak jsem si ji trošku zastrčil za opasek. No já nevěděl, jak daleko chceš jít, já jsem to chtěl... Nechtěl jsem jí daleko. Já jsem to chtěl hlavně zastavit. Obhajbu. No, já jsem skončil už. To nevypadalo to. Co jednalo jenom o úpravu. Protože ty jsi začal mít i takový brunátnej výraz. To už dávno nemám. Ne, ty jsi udělal takový, jo, můžu se napít, a tak to a člo...
Takže já jsem si říkal, zastavím to, dokud je čas, protože škoda to přerušovat uprostřed tady. Ještě jsme zastavili, čertý, no, jak by to dopadlo. Tak, čertý, jak by to dopadlo. No, nicméně tak tohle je důležitý, co jsi tady slyšel, doufám, že jsi to vzal v potaz. Já jsem poslouchal. Šárka by taky ráda, jako samozřejmě většina žen se někdy vdala a bylo by dobrý, kdyby to mohlo být třeba na jaře. Problém není ani léto, ale podzim to už je dlouho a... Bylo by dobrý, kdyby si bral ohled na to, že život je krátkej. Děkuju. Se pak domluvíme. A musíš být gentleman i v tomhle. Chceš vodičku? No a Elvis právě, Elvis, jo. Elvis měl krásný koncert na Havajských ostrovech. A my děláme s Lokomotivou a se symfoniákem Elvise Aloha from Hawaii. To se má to jako chceš překřičet. To byl ostrý střih, co? To chceš jako překřičet to, že se ženíš na jaře, nebo co? Ale Petře, tak gratulujeme! Šárka Vaňková, Petr Vondráček!